na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme baskytaru, která se jmenuje Cort B4FL MHPZ. Je to bezpražcová baskytara, která je částečně dutá, která je opatřená jedním snímačem elektromagnetickým, jedním piezo snímačem. Má na sobě 4 struny hlazený, myslím, že jsou to dedárka, a stojí ani ne 20 tisíc. Takže to je poloakustická, by se skoro dalo říct, nebo pololubová, bezpražcová baskytara. Ovládání téhle basy sestává z těchto 4 potenciometrů. Jsou tady vlastně každý z těch snímačů, to znamená ten elektromagnetický i ten piezo, který je v kobylce, tak má svoji vlastní hlasitost a svoji vlastní tónovou clonu. Takže vy si to můžete míchat a jak si můžete pak přečíst v popisku, každý si může namíchat svou oblíbenou barvu dle svého vkusu nebo něco takového. No, oni to vědějí líp, oni už to asi dělali, když to vyrábějí. Pojďme si to poslechnout. Začneme na tom samotným magnetickým snímači s otevřenou tónovou clonou. Takže jenom tenhle snímač. Tak, zatáhnu clonu. Teďka zapnu jenom ten piezo snímač. Ten poťák tónový clony má tady aretaci ve prostřed, tak já to nechám na ní. Zajdeme u toho poťáku na jednu stranu. A na druhou stranu. No, vracím to na půlku a zkusím, co se stane, když dáme oba snímače zároveň. Zkusím, že u tohohle snímače zatáhnu vejšky clonou, ale u toho piezo snímače naopak ty vejšky vytavím. Co bych ještě tak zkusil? Podle mě u bezpražcový basy je dobrý zkoušet na ní co nejčastěji hrát, aby to člověku ladilo, protože to je fakt těžký. A ty poziční značky, které tady jsou naznačené, tak můj názor je, že jsou spíš matoucí občas. Člověk má tendenci se pak na to koukat a neladí. Ono je dobrý hrát spíš po tmě a cvičit, aby člověk poslouchal ušima. Ale nejsme tady na lekci hry na bezpražcovou baskytaru, ale v hodně rychlé recenzi, takže já radši pouštím bubeníka. Myslím, že tahle basa může být hodně zajímavá proto, abyste se dostali trošku do neobvyklejších vod nějakého basového světa. Je to nástroj, který pokryje samozřejmě zvukovou paletu standardní bezpražcový baskytary, ale s tím, jak má částečně dutý tělo a ten piezo snímač, tak je možný se tam dostat i k takovým trošku jiným zvukům, k takovým
jako akustičtějším, jako ten piezo snímač umí dostat z toho nástroje zase jiný frekvence a jiný věci. A člověka to prostě může motivovat hrát jinak a zajímavý věc. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Takže si myslím, že to je fakt zajímavý a inspirativní nástroj. Pokud vám něco třeba moc nelíbí, jak vypadá, to je můj problém s tím přímě, ale to je tak strašně subjektivní, že to vás vlastně vůbec nemusí zajímat. Ale jinak, když to vemu čistě hráčsky, tak je to fakt pohodlný, lehoučký a vlastně to, co z toho leze, je zajímavý a inspirativní. Takže za mě dobrý. Kortky jsou taky dobrý. Všechno je dobrý. Všichni jste dobrý. Celý svět je dobrý. Je to krásný. Celý svět je krásný. Čau!